hrajte pěkně muziky, hrajte holky vačíky. Já mám náladu, já mám náladičku, hrajte hezky z vesela, ať tohle se to dělá, znáte můj písničku. Tu už táta zná, s mámou tancoval, měl veselou povahu, rupnul si na podlahu, tak si solo zaspívá. A jde všichni na kružnici cvítá, poli modrá. No možná, že ty ručičky by se hodily, já nevím. Jestli dovolíte, vám přejeme hezké, počkejte, já se podívám, kolik to je, 4, 5, hezké odpoledne a jsme rádi, že jste nás pozvali sem mezi vás, protože když posloucháme celou dobu vaší krásnou moravskou muziku, tak to opravdu v člověku, jak se to říká, o těch žilách? No, ne, že se jako pohybují, jo, tak. Praskají žíly. Praskají žíly, aha, ano, ano, ano. Ale my nechceme, aby praskali žíly, my bychom rádi, abyste všichni tančili, abyste všichni zpívali s námi. Hrajeme jihočeskou muziku, kterou z převahy napsal Ladislav Kubeš, který už bohužel není mezi námi, Ladislav Kubeš senior. A teď ovšem si dáme písničku, kterou dobře znáte. Radišťanka, jdeme na to. Si všimněte ten poklid. Někteří si mohou skočit na slepečku a podobně.
Vatřínek, určitě ne, tak je pomoženem. Když se máme rádi, pak je nám dobře všem. Žijeme pro své mládí, pro svou krásnou zem. Já bych začal úplně z druhé strany. Potlesk pro naše zvukaře! Děkuji! Tak, výborně. Mimochodem tady hraje kapela, kterou všichni dobře znají i v cizině. I v cizině. Něco řekni. No teď seš bez mikrofonu, co ho vem, a řekni, co je cizina. Ať oni, ať je oni. Co není naše, to je všechno cizina. Aha, to není české, to by měli vědět ve vládě, ale teda. Tak, přátelé, zdraví vás kapela, kterou řídí Ladislav Kubeš. Veselka! Zpívají Ivanka Ročková, Blanka Tůmová, Ivanka Spořilová, Ivanka Jelínková. A pokud jste nepoznali, tak je to Milan Černohout! Ale baba nedá pokoj nikdy. Tak, jsme rádi, že jsme mezi vámi. Opravdu, myslíme to vážně. Tak. Máme tady písničku, kterou otextoval Milon Čepelka. Milon Čepelka, kterého znáte z divadla Jarida Cimrmana. Znáte ho z mnoha jeho krásných výstupů, jeho úžasných nápadů a hlavně textařských nápadů. V tomhle případě se jedná o písničku Gentlemani, pozor, přibrate se. Já mám tě rád a na stokrát chtěl bych to vyspívat. Jdeme do toho! Chodívám tam těm horám, které jsou užší taští, v duchu tě zpátky volám, pojď se mnou lásko žít, oblohou mráčky plují, ke hrotu mém srdci obředují, že se tě nelomá. Já mám tě rád a na stokrát chtěl bych to vyspívat. Cestou určenou, tvoje laso dávno není, svými dnou osvěnou. Vesmír je nekonečný, měsíc jen září dá. A na stokrát chtěl bych
Spořilová. Milan. Váš sport. Pochopitelně Veselka, Ládě Kubiče. A především Milan Šebelka, který napsal tenhle krásný text na srdíčko. A Káty Bílé je písnička, kterou máme pro vás dále připravenou. Kdo nezná Agáty Bílé, vrací stipendium. Lístek na jídlo, pardon, co jsem to řekl. Pardon, tak nic. Agáty Bílé je písnička, kterou napsal František Blahník, známý to harmonikář ve svém čase, někdy v první republice. A jsou to byli harmonikáři, kteří, když hráli a zpívali, tak se dámy střílely. Páni stříleli dámy, tedy navzájem se střílelo kvůli tomu, kvůli lásce a kvůli těžkosti na srdíčku, jo. Dneska se lidi střílejí kvůli cenám. Tak přátelé, Blanka Tumová, samozřejmě kapela Veselka. Milan Černohous a tango. A hlavně tango erotiko. Přátelé, tango erotiko, jo. Musíme tu žensku také vohnout. Jak asi? Nemám už na světě, co měl jsem rád. Štěstí mi odloužil můj kamarád. Agáty Bílé, žaluji vám, nesmírnou bolest, že v srdci mám. Veselka, Ládě Kubiče, my vám děkujeme. Přátelé, dříve však, než předáme slovo vaší kapele, prosím vás, potlesk pro Vlada Kumpána, děkuji vám. To jsou naši kamarádi a my si myslíme, že si to zasluhují, ne že by zasluhovali. Přátelé, Kubišovo hudební vydavatelství vydalo řadu různých nahrávek, které by vás určitě zajímaly, zvláště pak, až přijdete domů.
dáte si kafejčko, koňáček, cigaretku a budete chtít poslouchat a vzpomínat na tyhle nádherné chvíle tady u vás. Takže, jestli dovolíte, Kubešovo hudební vydavatelství pro vás prodává vše, co patří vašim srdcím. Já vám děkuji, předávám slovo panu Hubanovi. Takže my děkujeme za předání slova. A teď je, vážení přátelé, před námi další premiéra. Přesně řečeno premiéru, na tomto pódiu bude mít kapela, která je teď vedle Veselky, připravena zahájit svůj program. A není to kapela ledajaká. Už při svém vzniku na podzim roku 2001 na sebe soustředila pozornost muzikantské obce zabývající se tímto žánrem. A to především proto, že kapelník nově vzniklé muziky je jedním z nejuznávanějších trumpetistů, jaké je možné v dechové hudbě vůbec slyšet. Ale přátelé, není to jenom kapelník. Každý hráč na pódiu, každý hráč na každém postu může být klidně solistou. A možná také proto měla tato kapela už při svém vzniku nástup v skutku raketový, když po necelých dvou letech své existence získala mistrovský titul mistrovství Evropy v profesionální třídě ve švýcarském Zédorfu. A přestože tato kapela koncertuje mnohem více v zahraničí než doma, tak vy, vážení přátelé, už jistě víte, kdo nás bude svou skvělou muzikou bavit tady na tomto pódiu. Poprvé se teď představí u nás v Dubňanech Kumpánovi muzikanti s kapelníkem, zakladatelem Vlado Kumpánem. A představí se hezky z čerstva, jak bývá jejich zvykem. Napřed polkou, bude to polka Jirky Tesaříka s názvem Jany a po ní bude následovat z Brusu nový Valčík Miloše Procházky a Málka.